Také letos budou Rally Bohemia pořádat lidé z autoklubu Bohemia Sport ze Sosnové. A letos jsou podle jejich slov rozhodnutí ještě zvýšit nasazenou laťku. Soutěž bude i nadále probíhat na ose Mladá Boleslav, Sosnová, Liberec, Mladá Boleslav. Její ozdobou zcela jistě bude městská rychlostní zkouška v Mladé Boleslavi, která se ale mimochodem jezdila již před mnoha lety, i když jinde. A také závěrečný, více než 35 km dlouhý úsek, vedený Navarovským údolím. Soutěž byla v loni výborně hodnocena ze strany pozorovatele FIA, jezdců i diváků. Jezdci pak chválili kvalitu a náročnost tratí, vedených krásnou krajinou. Také letos počítají organizátoři se zařazením vložených závodů pro obohacení soutěže. Opět by mělo jít o jezdce s vozy VRC a probíhají také jednání s klubem, který sdružuje majitele legendárních soutěžních automobilů, jako například Lancia Delta, HF Integrale, Lancia Stratos, Audi Quattro S2, Ford Escort, Renault Alpine a mnohé další. Nejvýraznější změnou proti minulým letům je posunutí konání Rally Bohemia do dřívějšího termínu. Takže její 34. ročník odstartuje již v pátek 15. června tradiční superspeciální paralelní rychlostní zkouškou na autodromu v Sosnové. Ostrý start bude následovat v sobotu netradičně na Staroměstském náměstí v Mladé Boleslavi a doslova jen pár metrů za startovní rampou bude start rychlostní zkoušky, vedené ulicemi města automobilů. Třetím centrem se stane opět Liberec, v jehož okolí povedou krásné a náročné rychlostní zkoušky. Prestižní devítidílný seriál International Rally Challenge, jehož součástí je také srpnová Barum Rally Zlín, má od závěru února z Brusu nový web, který fandové najdou po napsání adresy www.rally-irc.com. Bude obsahovat nejen nejnovější zprávy z mistrovství, ale rovněž souhrnné údaje o jezdcích, týmech, výsledcích a jednotlivých podnicích. Dále zde budou i kompletní detaily kalendáře šampionátu, startovní listiny, týmy, výsledky, body z mistrovství a pravidla. Stránky byly vytvořeny za použití nejnovější technologie a bude zde mimochodem také volně přístupná fotogalerie, kde si budou moci uživatelé stáhnout fotografie ve vysokém rozlišení, jak pro osobní potřebu, tak pro tisk. Seriál IRC začíná legendární Safari Rally v Keni v dnech 9. až 11. března. A z 9 podniků se 5 odehraje na asfaltovém povrchu a 4 na šotolině. Představí se v něm řada automobilek, převážně s vozy kategorie Super 2000 a celá plejáda předních jezdců. Již dnes je jisté, že Barum Rally Zlín čeká na konci srpna hvězdné startovní pole, které se doposud v České republice nikdy nepředstavilo, tvrdí pořadatelé Barumky i IRC. Prvním volným mezinárodním závodem automobilů do vrchu v letošním roce, a to na dohled jihomoravské metropole, bude závod na Mohylu míru u obce Újezd u Brna. Toto místo dobře znají milovníci historie a známé bitvy tří císařů a Napoleona. A ostatně, v minulosti se zde jezdily i závody do vrchu, takže je známo i motoristům. I když zdejší kopec není příliš prudký, zatáčkovitý ani dlouhý, jeho trať měří 2100 metrů a závod bude zároveň sloužit projezdce KV Bergtropy 2007 jako testovací s možností udělání technických přejímek na celou novou sezónu. Ulehčí to práci pořadatelům v Násedlovicích, kde se očekává velké množství startujících jezdců.
prvním oficiálním závodem tohoto seriálu, určeného pro amatérské jezdce, pak bude v polovině dubna právě slovácký kopec u Násedlovic, pořádaný ARC Kyjov. Oficiální mistrovství republiky v závodech do vrchu pak zahájí v Brně, v protisměru Masarykova okruhu, dvojzávodem Brněnský drak, v neděli 8. dubna. Ještě týden předtím je na okruhu v plánu vytrvalostní 12-hodinový závod Le Brno, určený pro amatérské jezdce. Ten se tedy pojede ve stejném termínu jako závod na Mohylu míru. Původně zveřejněném kalendáři akcí Masarykova okruhu na letošní rok ještě před pár dny chyběly akce, plánované obvykle na závěr sezóny. Vedení okruhu totiž na závěr roku plánovalo rekonstrukci závodní dráhy a vypustilo z kalendáře mimo jiné tradiční epilog. O konání závodu A1 Grand Prix se pak dlouze jednalo a nebylo jasné, zda se po loňské premiéře u nás opět pojede. Nyní je už podle našich informací jasněji. Po dlouhých jednáních bylo rozhodnuto o konání podniku A1 Grand Prix na Masarykově okruhu a proto bude oprava povrchu trati odložena až na jarní měsíce roku 2008. Zároveň je tedy možné uskutečnit dnes již tradiční tečku za sezónou, 6-hodinový závod automobilů Epilog 2007. Obě tyto akce jsou v plánu na měsíc říjen a uskuteční se 2 týdny po sobě. Podzim bude vůbec v Brně nabitý. Ve druhé půlce září je v plánu závod FIA Grand Turismo, tentokrát konaný v rámci podzimní ceny Brna. Sezóna Masarykova okruhu začne v úvodu dubna motojarem a závodem do vrchu Brněnský drak. V plném tempu jsou přípravy na 38. ročník slovenské rally Matador Tatry, která se jede již v polovině dubna 2007. Rally je opět zařazená do seriálu FIA Evropský pohár Central s nejvyšším koeficientem 10, ale naopak se nepojede jako mistrovství Česka, jako doposud. Do mistrovství Slovenska se pak započítává jako dvouzávod, každý den samostatně. Celá sobotní etapa se odehraje v okolí lázeňského města Bojnice v regionu Trenčanského kraje. Servisní zóna pak bude umístěna právě pod romantický zámek v Bojnici. První etapa se startem v 7 hodin obsahuje 12 rychlostních zkoušek na 4 úsecích v celkové délce 117 km v okolí Bojnice a Prievidze. Pořadatelé zde vybrali 2 osvědčené úseky, ke kterým přidali 2 nové úseky, z toho jednu polookruhovou RZ-u. Druhá etapa se odehraje v neděli 15. dubna na osvědčených tratích v okolí Půchova, na 12 rychlostních zkouškách, opět na 4 úsecích. Takže na každém se pojede 3x. Celkem rally měří 755 km a obsahuje 24 rychlostních zkoušek v celkové délce 221 km. Našeho Václava Pecha čeká obhajoba prvenství a na startu by se měli objevit i další naši jezdci.